Jsou to 3 dny, co si americký prezident užíval ovace v Jeruzalémě v izraelském parlamentu. Jsou to 3 dny, co on i řada dalších státníků v egyptském Šam aš-Šajchu hovořil o přicházejícím míru a budoucí prosperitě regionu. Jaká je ale realita? Zatím žádné velké překvapení. Izrael dodržel svou část dohody, Palestinci ostentativně nikoliv. Izrael slaví osvobození živých rukojmích a pláče za svými mrtvými. Palestinci nad hromadami trosek rozdávají cukroví a slaví své vítězství a u toho vraždí jiné Palestince. Užiteční idioti celého světa zapomněli na údajnou genocidu a hladomor a přitvrdili. Z příměří žádnou radost nemají, až to vypadá, že jim o něj možná nikdy ani ve skutečnosti nešlo. Za to touží po Palestině od řeky k moři a hlavně bez Židů. Evropská unie, toto sdružení předlužených zemí, se předhání v prohlášeních o tom, kolik pošle teroristům do Gazy peněz, údajně na obnovu, ve skutečnosti na nové kolo války.